Takže jo, já vás zdravím u dnešního videa a dneska to bude záznam ze streamu, který jsme natáčeli ještě před Vánoci, takže doufám, že vás to moc nezmate a užijete si dnešní video. Za videa. No. Já mám jeskyni, pomož mi. Tak já tě portnu na sebe. Do svojí jeskyni. Ne, portnu mě do jeskyni. Davide. No. Slyším vodu. Cože? Slyším vodu. Jo, vodu slyšíš. Našel jsem diamanty. Já taky jsem našel diamanty, zrovna jak jsi to řekl. Našel jsem jeskyni. Hej, tak ty jsi úplně nejlepší. Veď? Lucko, ale to jsem říkal Antisovi. Co děláš, Lucie? Ona zdobí mě, vole. Byl bych hezký stromeček. To jsem rád. Jak se těšíš na Vánoce? Já se na Vánoce těším moc, protože je to první Vánoce, který strávím s Lucí společně, takže já se těším moc a jsem velmi nadšený, co nás zítra bude čekat. Jsem zvědavý, co jsi pro mě připravila a jak celý večer bude probíhat. A jestli... Antisi, kdy bude další video? Jsem chtěl říct něco ve stylu, jak... Ne, to nebudu říkat, to by bylo... Máš tady fanouška, tak mu prosím tě odpověz. Kdy bude další video? Někdy určitě. A kdy? Třeba na Vánoce zítra? Dneska nepůjdeš spát a uděláš video? Ne, zítra stávám brzo. Proč? Jdu. Kam? Na místo. Na jaký? Tohle to je výslech. Přátelský místo. Jo, přátelský místo. A proč je přátelský? Protože tam jsou moji přátelé. Věříte mu? Takže video někdy bude. Jo. Ale kdy, tak to neví. Jo, nějak tak. Davide. No. Tak jako beatnout levely nebo tak něco? Jako můžu, veď. Veď, jako mohl bys, veď. Ale negibnu. No. Ale mám jedno takový příkaz, jo. Kdybys umíral, tak já napíšu lomeno kill a jeho jméno. A on záhadně zmizí. Ale počkej, to ty streamuješ to jako. Jo. No. Ne, to já jsem jako tak nemyslel, že jo. Já jsem si dělal srandu. Pochopitelně. Teďka si umyslel, že podvádíme, David. Sakra. Doufám, že máš enchantera, já jsem si ho zapomněl. Já srandu, ne? Tak natěžil zaspoň něco, ne? Ne. Ok, tak já ho tady... Jsem si ho givl. To jsou ty perky, víš? Jo, takový speciální perky. No, vylepšený trošku. Můžu být... Hele, tady u nás. Tipek. Člověk, dva. Dva člověkové. To jsou moderátoři. Počkej, tak to budou mít cheaty, ne? No, jakoby jo. A on vyhrává na hápka, to se mi nelíbí. To mi taky. Davide, on jde do tebe. Bacha. Pohra. Počkej, ber toho Davida. Jo. David má málo. Běžím za Davidem. A já beru toho druhého. Okej. On mi asi zdrhne, ale. Mě možná zabije. Dobrý. Já si srandu Lagarasi, víš jak to je vtip. Bacha, utekl mi, jo? Jo, já běžím to, já mu běžím naproti. Pojď. Bacha, ale na záda. Já umřu. Ne, neumřeš. To se ti jen tak jako zdá. Já nemám už apply, jo? Gapply. Já mám poslední. Počkej. Já jsem pro tebe umřel, Antis. Vem si moji hlavu. Můžeš si z ní oživit. Já jsem asi nevzal. Tak počkej, já ti dám game mod. Tak jo. Dobrý, máš. Ty vole, pojď, jo. Haha, buďte. Počkej, nazár, je! Yeah. Kdybys prohrával, tak řekni, já ti ho zase zapnu. Jo, tak jo. Počkej, dolej za něma. Jo, ok. Dobrý. Jo. Yeah. Ach jo. Dobrý, dej mi ho, pojď, já ho přiletím. Ne. Už stačilo, už si je nahitoval dost. To jsi backstep, ne? To nebylo, samozřejmě všechno bylo fair. Jo. Celá hra byla fair. Jste viděli nějaký podvody? Ne. Něco říkal, že on už nemá zlaté jablka. Aha, sakra. To je co, situace. A ty ještě máš?
Ty jsi dal stack bez tak jable. Ty jsi bez tak dal stack. Myslíš to? Ty jsi dal stack jablek? Ne. Ne, já jsem myslel, že jenom budeš lítat, než si dáš tak jablek. Ježíši Maria. Hele, si to otočí a bylo, já, tak já jsem mě už bylo divný, tak mu nějaký dej, když tak jabka. Jo, ale musíš se otočit a bojovat jako muž. Dej mu jabka. Počkej, on bojuje. Tak já nebudu používat. Jo, budem prostě bojovat na život a na sport. Ne, však mu hoď půlku. Ne, to je moc. On se dívá na stream. No tak... čtvrtinu. Ale ne, prostě budem bez jablek teďka, na život a na smrt. Jako, jak to bylo za starý dávný času. Bože, já bych se měl vyhodit, fakt. Já jsem totiž nečekal, že si dáš tak jablek, vole. Oh my god. Já jsem musel pracovat rychle. Já teď dám game od jemu. No to ne. To bylo podvádění, Davide. Jo! Chceš jablka, Majku? Bojuj. To je Mike. A proč nebojuje? Mike je... Jo, chci jabka. No, proč asi, že jo? Ty řekneš, že mu dáš jabka a pak bojuj. Bez jablek. Dovidě! Co pak? To je podraz, už mu to zase zruš. Dovidě! No, má to zrušený. Jo? Jo. Ha! Musíš se dohýlovat, Majku, dohýluj se. Ne, nedělej to. Dovidě, ty jsi prase. musíš se nějak dohýlovat, Majku. On se dá dočepl třeba. Jo, on... On ti dal nějaký nožeply. Není potřeba. Tak už je nejste, protože to by bylo do nekonečna. A nebo na zničení brnka, no, možná. Máš za sebou nožeply, když tak. Ale já potřebuju. Kdo z koho? GG. Lepší vyhrál. To by to vyhrál... Dobře ty, Majku, já jsem nečekal, že zabiješ Antise, teda, popravdě. To jsem jako nečekal, Majku, dobře ty. By to vyhrála ta kráva tady. To je ovce, Antisi. Ne, to je kráva. Tady je ovce. To je kráva. Ježiši Kriste, to je amatér, prosím tě. Davide, ale úplně sám to zkazil, proč jako umřel? Antis, vidím, no, ano.